večer na netu www. Líbím se ti, zpsal jsem bez dechu. Kliknul jsem na virtuální Anetu, napsala dej pozor, oheň z planetu. Jak si vybrat? Do sítě mě online zapletá. Jak si vybrat? V odkazech je stále zakletá. Jak si vybrat? Co když je to jenom stará raketa? Aneta slibovaná, ďábrice Aneta. Dej, miláčku, si propletí mým, já volám Mayday. Už se mě neptej, kolik měřím a co vážím, a zda jsem volnej. Tak hele, koukej, umím to, jak tady píšeš, a jsem v tom dobrej. Tak jenom doufej, že je to i realita, a mám OK. Teď pár dní chodím v hlavě plno námětů, napsala chtěj mě rychle nebo s tebou zametu. Přitom ani netušila o mém záletu, že jsem virtuálně podved tu moji Anetu. Tak se přiznám, byl jsem zase jednou na chatu. Tak se přiznám, že líbych trefil na chatu. Tak se přiznám, pozval jsem tam i Anetu. A když nebude zlobit, přidám i Žanetu. Dej,